Vážení a milí přátelé, příznivci i odpůrci, dovolím si tuto formu představit sebe samou, co by kandidátku do Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. Mé jméno je Libuše Čekanová, je mi 71 let a jsem bývalá vysokoškolská učitelka, přednášela jsem na Univerzitě v Pardubicích, čili mám vysokoškolské vzdělání, jsem inženýrka a doktorka. Má specializace byla na daně, daňový systém České republiky, finance a podobně. Mám tyto znalosti jak z akademického prostředí, tak z praxe a ráda bych tyto znalosti a dovednosti uplatnila při tvorbě nových právních předpisů jako daňových zákonů. Proč kandiduji za stranu Výzva 2025? Tato strana mě oslovila svým volebním programem, kde je pamatováno na děti, rodiny s dětmi a duch seniory. Současná vláda se starala o ledacos, o vše možné, ale jak si zapomněla, že dostala mandát od českých voličů k tomu, aby řádně spravovala jak naši republiku, tak veřejné finance. To se naší vládě moc nedařilo. Proto mě zaujala Výzva 2025 se svým volebním programem, kde se pamatuje na potřeby dětí, rodin s dětmi, seniorů. Ne každý je schopen se postarat sám o sebe. Je mezi námi spousta lidí s různými handicapy. A ten handicap nemusí být zrovna markantně vidět, ale prostě je jako takový. A ty rodiny stěží, zvládají péči o tyto své příbuzné a potomky. Je na nás, abychom zajistili důstojný život jak takovýmto osobám, tak i těžce nemocným. A proto je tady ten program volební z politické straně Výzva. Výzva pamatuje a má připraven sociální program, daňové zákony, důchodovou reformu. Nejen to, Výzva pamatuje i na ochranu životního prostředí, čili řeší i ceny energií. Výzva pamatuje na to, jakým způsobem tady funguje trestní právo. Výzva chrání i týrání, nebo je proti týrání zvířat jako takový. My máme rádi zvířátka, já jsem ujetá na kočičky a proto jsem proti jakýmukoliv násilí, proti němé tváři. Výzva jako taková chce, aby se Evropská unie vrátila k tomu původnímu záměru, jako je volný obchod, pohyb kapitálu a pohyb osob. Té unii se to taky nějakým způsobem zvrátilo, se unie se stává jakési kupčení s pro mě nedefinovatelnými představami. Ale